Česká kanoistika dnes ztratila své dvě největší naděje. U Čísovic blízko Prahy se brzo ráno stala dopravní nehoda, při které zahynuli juniorští reprezentanti České republiky v kanoistice Daniel Vladař a Přemysl Vlk. Zatím není jasné, proč jejich vůz jel ze silnice a ve vysoké rychlosti narazil do stromu. Tragická dopravní nehoda se stala mezi Mníškem pod Brdy a Čísovicemi ve středních Čechách v 5 hodin ráno. V těchto místech vyjelo vozidlo sportovců ze silnice a čelně narazilo do tohoto stromu. Na fotografii vidíme, jak nehoda vypadala krátce po příjezdu záchranářů. 23-letý reprezentant Daniel Vladař zahynul na místě. Jeho 21letého kolegu z reprezentace Přemysla Vlka odvezli lékaři do nemocnice, tam ale v odpoledních hodinách zemřel. Je to předmětem teďka vyšetřování, kdo vlastně vozidlo řídil, protože po tom nárazu ty osoby v tom vozidle byly jako značně zpřeházeny. 23letý juniorský reprezentant Daniel Vladař byl zároveň náhradníkem A týmu reprezentace České republiky, stejně jako 21letý Přemysl Vlk, který se vloni stal dokonce juniorským mistrem světa. Se sportovci jel další mladý muž, ten je nyní na pozorování v nemocnici. V kabině nabouraného vozu našli policisté nedopitou láhev alkoholu. Jestli právě to bylo příčinou tragické dopravní nehody, to ukáže až pitva a další vyšetřování. Martin Novotný a Ivan Břešťák, televize Nova.